kávových seminářích, tak chtěl vás tak schválit, protože jediná moje expertíza pochází z 21 let manželství. Žiju v manželství s manželkou, která se jmenuje Daniela, nikdo ji neřekne jinak než Danka, a máme 2 děti. A po těch 21 letech té zkušenosti manželství můžu říct, že ten vztah roste a že je čím dál lepší. Takže to je jediná moje expertíza. Navíc možná očekáváte takový nákupní seznam, jo? Prostě tohle brát, tohle nebrát, toto určitě nebrat, toto nebrat za určitý okolností a pro určitou příležitost. Nebo si kladete otázku, co můžu udělat, aby to konečně vyšlo, aby prostě jsem našel tu pravou, našla toho pravého. Nebo co můžu změnit, aby si udržel ten vztah, aby ten vztah skutečně prostě přežil a šel dál, byl co nejlepší. A dost možná, že je tady někdo, kdo po krátkých známostech, které byly zakončené v posteli, říká, je tohle opravdu všechno. Možná, že tu někdo, kdo prostě přišel a má takový partnerský vztah, ale se svým partnerem touží po něčem, co pořád nepřichází. A možná je tady také dost těch, kteří přišli a zatím žádný partnerský vztah nemají, ale touží po pravé lásce. A je dost možné, že je tady někdo, a některé z vás znám, takže vím, že je, kdo žije v manželství. A o tom teďka mluvím velmi teoreticky, to není na nikoho konkrétně. Možná, že to manželství, ve kterém žijete, se pomalu, ale jistě pro vás stává peklem na zemi. A kladete si otázku, je tohle opravdu všechno? Takže pokud si kladete některou z těchto otázek, tak určitě nejste sami. Takových lidí je mnoho. Filmy, knihy, písně, sitcomy, seriály a tak dále, které denně konzumují miliony lidí, jsou založené na otázce hledání skutečné pravé lásky. A tak moje hlavní poselství, moje hlavní message je, že není to všechno. Existuje něco víc. Existuje něco lepšího ve vztahu muže a ženy a to něco se jmenuje intimita. Toužíme po intimitě, která je více než jenom sex. Spousta lidí z nějakého důvodu uvěřila, že sex je jakési super lepidlo, které udrží jakýkoliv vztah pohromadě. A šeredně se zmýlila. Jak může intimita vzniknout? Jak se může rozvíjet a neumřít? A jaké věci a jaké hodnoty jsou základem pro trvalý a zdravý vztah? Já bych to rozdělil do 2 takových oblastí. Jednak to jsou věci, o kterých bych chtěl mluvit, které souvisí se mnou samotným. To znamená s mými vlastnostmi, s mým charakterem. To znamená, v té první části se zaměřím na to, jakou osobou bych se já měl stát, abych byl tou správnou osobou, která je schopná mít s někým hodnotný vztah. A prozradím vám tajemství lásky z téhle části. To je tajemstvím lásky. A v druhé části bych se zmínil některé vlastnosti opravdové lásky, lásky, která vytrvá. Ale než přejdu v té první části k tomu, tak si položím otázku, co lidem brání
správně se zamilovat, respektive prožívat radost a intimitu ve vztahu s někým jiným. A jsem přesvědčený, že tou hlavní příčinou, proč to lidé ve velké valné většině neprožívají, je to strach. Je to strach buď z toho, že mě nikdo nemůže opravdu milovat, anebo je to strach z toho, že já nebudu schopen nikoho opravdu milovat. A mám také za to, že důvodem pro existenci tohoto strachu v nás je hlavně absence projevů intimity v prostředích, ze kterých pocházíme, primárně v rodinách, ve kterých žijeme, u našich rodičů. Láska totiž nepřichází automaticky, lásce se učíme pozorováním vzorů. A tím nejlepším a nejdůvěryhodnějším, nejpřirozenějším samozřejmě vzorem pro nás jsou rodiče. A pokud tento vzor vztahů a lásky a intimity selže, tak se budeme snažit si najít nějaký jiný vzor. A učit se lásce podle nějakého jiného vzoru. Nejčastěji, já tomu říkám, láska podle filmových producentů. Prostě z médií. To je to nejpřirozenější, to je to, v čem denně žijeme. A tak někdo řekl, že prostě nejlepší věc, co já jako manžel můžu udělat pro své děti, je, že budu milovat svoji manželku. Je na tom velký kus pravdy. Nejlepší věc, co můžu dělat pro své dvě děti, je, když já budu milovat jejich matku. Aby oni měli ten vzor. Ale spousta dětí dneska vyrůstá bez tohoto modelu, nebo velice omezeně. Totiž polovina, zhruba 50% dětí, nežije s oběma biologickými rodiči. A já si myslím, že tady bude někde počátek nebo důvod toho strachu. Toho strachu, že mě nikdo nebude opravdu milovat a že já možná nebudu schopen nikoho opravdově milovat. Převažuje ochota, nebo neochota se vázat, neochota závazků, neochota plně důvěřovat tomu druhému, přiblížit se k němu, odhalit se před ním a připustit ho blízko k sobě. Ale je tady dobrá zpráva. Mám za to. Je tu naděje i přes absenci pozitivních vzorů. Tento strach může být překonán. Můžeš se stát mužem, můžeš se stát ženou, schopnou milovat a být milována. Věřím, že prostě některé z těch následujících věcí v tom můžou pomoct. Takže když chci najít tu správnou osobu, největší věcí v tom, nejklíčovější v tom je stát se tou správnou osobou. Možná, že si děláte takové pomyslné seznamy, nebo dokonce někdo si dělá ten seznam i jako doslova, si napíše prostě, jaké by měly být vlastnosti toho pravého, jo? Nebo té pravé. A máte takový seznam. U někoho je velmi dlouhý, u někoho je třeba kratší. Pokud ano, tak pokud máš takový seznam, pomyslný nebo doslova, tak ho v prvé řadě aplikuj sám na sebe. Jaký já jsem v těch věcech, které očekávám od svého partnera, které hledám u toho druhého. Teď vám prozradím to tajemství lásky. Tajemství lásky není najít tu správnou osobu. Tajemství lásky je být nebo stát se tou správnou osobou. S rostoucím věkem jsem objevil nový takový sport. A tím sportem je hledání brýlí. Prostě stane se mně, že je někde zapomenu a o zábavu mám postaráno na dlouhou dobu.
Dokonce se mně stane, že prostě hledám brýle a já je mám třeba takhle jako, jo, prostě. Nemám ty brýle. A podobné je to s hledáním té správné osoby. Naše schopnost milovat a být milování bude vždycky obrazem nás samotných, našeho charakteru. Čili pokud se usilovně snažím najít tu správnou osobu, začni sám u sebe. Gentlemani a dámy nevymřeli. Ale problém ani tak není najít dámu pro muže. Problém je stát se gentlemanem. Pokud totiž nebudeš gentlemanem, tak skutečná dáma, po které toužíš, tě nebude chtít. Báječní muži jsou přitahováni báječnými ženami a naopak. Je to jako magnet. Takže ta hlavní věc, co do vztahu přinášíš, nebo já přináším, jsem já sám. Znáte tu píseň, když si báječnou ženskou vezme báječný chlap, že? Tak mají co? Báječný život. Plný čeho? Báječných dní. Bez útrap. Každý den jen tak sedí a tak dál. Mají báječný děti a tak dál. Prostě tou hlavní věcí je nejprve sám, abych se stal tím báječným mužem, tím gentlemanem, tak, aby mě ta královna chtěla. Takže pokud jsi šťastný nebo šťastná a spokojený sám ze sebou, tak bude pravděpodobně šťastné a spokojené i tvé manželství, tvůj vztah s druhými lidmi, s partnerem, s partnerkou. Ale pokud jsi nespokojený a rozladěný, nic se nezmění ani tím, když navážeš nějaký partnerský vztah, anebo vstoupíš do manželství. Je tady velký omyl, že když se někdo cítí osamělý, a jako je to osamělý člověk, a očekává, že když si vezme jiného osamělého člověka, že vytvoří neosamělou dvojici, to je iluze. Vytvoří vztah dvou smutných osamělých lidí. Otázka štěstí a neštěstí je o tom, co přinesu do toho vztahu a ne, co tam najdu. Takže jsi připraven? Jsi připravena? Co se s tím dá dělat? Pokud ne úplně. Pokud možná nějakou tu přípravu potřebujeme. Jedna z věcí, která se s tím dá dělat, je, co psychologové nazývají mít zdravý sebeobraz. Denně sebou nosíme nějakou legitimaci, občanku většinou a tak dále. A na té občance je taková fotka. Položím intimní otázku. Jak se ti líbí fotka na té občance? Jak jsi s ní spokojená? Ono totiž ještě existuje důležitější portrét, než ten, co máme na občanských průkazech, který sebou denně nosíme. A to je obraz sebe sama, který nosíme tady někde uvnitř. Je to mentální obraz toho, jak vidím sám sebe. Nebylo by zajímavé, kdyby naše tvář vypadala opravdu tak, co si o sobě myslím? Možná, že některé z vás polévá studený pot při té myšlence. Možná je to prostě jako těžká představa, ale de facto se to děje. Někdo řekl, že než dosáhneme středního věku,
tak naše tvář a často i naše celé tělo vypovídají hodně o tom, co si o sobě myslíme. Takže v tomhle bych rád položil 2 klíčové otázky. Jakou mám hodnotu? Jaká je vlastně moje hodnota? A druhá, cítím se dobře sám ze sebou? Jsem rád, že jsem, jaký jsem? A podle toho, jak odpovíme na tyto 2 otázky, ať už si je pokládáme vědomě, nebo ty odpovědi máme jenom někde v podvědomí, tak tyhle odpovědi řídí spoustu z našich rozhodování, z našich postojů, z našich hodnot v životě, prostě z našeho způsobu života. V knize knih v Biblii je jeden takový verš, který odcituju. V knize Přísloví je řečeno, vždyť jak člověk v duchu uvažuje, takový opravdu je. Zkuste o tom přemýšlet. Nejsem takový, jak vypadá. Jsem takový, co si o sobě myslím. Jak o sobě uvažuju, takový opravdu jsem. Sebeobraz člověk může mít zdravý nebo nezdravý, pokřivený. Psychologie nám může hodně pomoci si uvědomit, co všechno ovlivňuje náš sebeobraz, jak se skládá dohromady a co tam hraje roli. Jak poznat, že mám nezdravý sebeobraz? Lze to poznat úplně jednoduše. Když si položím otázku, chtěl bych být někým jiným? Pokud ano, tak něco není v pořádku v mém sebeobrazu. Dnes je tady zhruba 6,8, dejme tomu 7 miliard lidí. A žádný z nich není jako ty. Takže každý z nás je naprosto neopakovatelný a jedinečný. Takže pokud já budu někým jiným, kdo bude mnou? Tohle samo o sobě je obrovské téma, na které by si to určitě zasloužilo třeba speciální večer. Takže dovolte mě jenom sdílet velice stručně moji osobní zkušenost z této oblasti. Jak já jsem hledal a nacházel prostě svoji hodnotu, svůj obraz sebe sama. Já jsem křesťan a věřím v to, že existuje Bůh a odevzdal jsem mu svůj život. A pro mě je o mně nejvíce pravda to, ne co si já o sobě myslím, ale co o mně říká Bůh. Ne moje emoce, ne moje kultura kolem mě, ne pocity, které mám a dokonce ani ne to, co mi komunikují nebo co si o mně myslí, nebo co si myslím, že si o mně myslí jiní lidé. Jako křesťan věřím, že je o mně pravda to, co říká Bůh. A je to jako když prostě máte pucle, máte 2 krabice různé obrázky pucle a teď vám někdo udělá takovou zlomyslnost, že vám prohodí ty víka od těch krabic. A vy se snažíte svůj život, to pucle svého života poskládat podle nesprávného obrazu. Takže já věřím tomu, že ten správný obraz o té krabice o mně má Bůh. A jsem někým cenným, protože mě Bůh stvořil ke svému obrazu. Jsem někým cenným, protože v Božích očích mám nesmírnou hodnotu. Jsem někým cenným, protože Bůh za mě zaplatil tím nejcennějším, to znamená životem svého syna. A jsem někým cenným, protože jsem jedinečný a neopakovatelný. Nikdo není jako já. Jsem někým cenným,
Navíc proto, že mě Bůh miluje. A to dlouho předtím, než já jsem si to uvědomoval. A miluje mě přesto, že mě zná skrz na skrz. A jsem někým cenným, protože jsem Bohem přijatý, takový, jaký opravdu jsem. Ne pro mé zásluhy, ale proto, co Bůh v Ježíši Kristu pro mě udělal, když za mě umřel na kříži. Takže proto jsem rád sám sebou. Správný sebeobraz je skvělým vkladem do jakéhokoliv vztahu, ale především potom do partnerského vztahu. Takže jestliže chci se správně zamilovat, jestliže chci vytvořit super pár, za prvé mám se já stát tou správnou osobou, za druhé můžu pracovat na svém sebeobrazu. A další věc, která je určitě dobrá a která se bude hodit v mezidobí, než najdu tu pravou osobu, je umění komunikace. Když se dva jedinci dají dohromady a vytvoří blízký vztah, tak se sejdou dva různé rodinné původy, styly komunikace, styly života, dvě různé kategorie životních zkušeností a osobních historií a bez schopnosti komunikovat a porozumět druhé osobě se nikdy nemůže vytvořit dostačující míra intimity. Podle psychologů je neschopnost komunikace hlavním důvodem manželských problémů. Terry Schultz ve svém výzkumu měl prostě 30 000 žen, které se účastnily toho výzkumu. A byl jenom jeden problém u těchto žen, který byl častější než konflikty ohledně peněz. A tím byla špatná komunikace s partnerem. I když mnohé z těch žen si svého partnera vybrali na základě sexuální přitažlivosti, tak říkali, že pokud by to měli udělat znova, udělali by to podle schopnosti komunikovat. Velice jednoduše, komunikace je proces sdílení informací s jinou osobou, ale pozor, takovým způsobem, že ta druhá osoba tomu porozumí, co říkáš. Čili nejenom sdílení informací, ale i to porozumění té druhé osoby tomu, co říkáme. A to zahrnuje mluvení, to zahrnuje naslouchání a to zahrnuje porozumění. Naslouchání je mnohem těžší než mluvení. Někteří z nás jsme extroverti, mluvíme pořád, prostě je to naše přirozená výbava. Jo? Jiní jsme spíše introverti, že zarytě mlčíme, jo? A než nás někdo něco vymáčkne, tak to prostě musí hodně mačkat. Ale ať už jsme přirozeně extro či introverti, tak potřebujeme komunikovat. Potřebujeme se učit, to je totiž umění. Moje žena Danka mě čas od času se mě zeptá, máš mě rád? Já říkám, jasně, mám tě rád. Víš, že tě mám rád. A ona říká, mluv se mnou. Když mě máš rád, tak se mnou mluv. Prostě nemlč. To, že komunikujeme, tak ukazuje druhému člověku, že má hodnotu. Danka nechce jenom to, aby já s ní sdílel nějaké informace. Jo? Ona nechce jenom, aby jí řekl, no byl jsem v Praze, byli tam perfektní studenti, prostě, jako roznesli mě na kopítek svými otázkami. Čili ona nechce jenom, aby jí předal informaci, bylo jich tam 48, ale ona chce, aby jí v tom sdílel
jako něco hlubšího. Abych jí řekl, jak jsem se cítil. Jaké to pro mě bylo. Jaký jsem měl z toho dojem. A jak jsem to hodnotil. Jaké názory měli ty lidi. Ona chce se mnou komunikovat na mnohem intimnější úrovni, než jenom na úrovni klišé nebo prostě předání informací. Ona chce komunikovat na úrovni srdce. A možná ještě důležitější než moje mluvení je naslouchání. A Irové říkají tohle. Proto nám Bůh dal 1 ústa a 2 uši. Z toho usuzují Irové, že máme 2krát víc naslouchat, než mluvit. Je možné slyšet slova, ale neslyšet poselství. Naslouchání vyžaduje úsilí a vyžaduje empatii. Pro intimitu je komunikace absolutně nezbytná. Bez ní není možné mít zdravý vztah lásky. Komunikace je umění, kterému je možné se učit, ve kterém je možné se zlepšovat, zdokonalovat se v něm. Takže pokud jsi svobodná, máš k tomu skvělé předpoklady se učit komunikaci. A jednou se to bude velmi hodit v partnerských vztazích. Takže mluvili jsme o tom, že tajemství lásky je být tou správnou osobou, ne najít tou správnou osobu. Správný sebeobraz je něco, co je důležité ve vztazích. Komunikace. A poslední 2 věci, co bych chtěl zmínit, je řešení konfliktu. Předposlední je řešení konfliktu. Konflikty jsou naprosto nevyhnutelné. Jsou normální. A ne všechny konflikty jsou špatné. Co se týče vztahů, tak mám výběr. Není otázka, jestli se dostanu do konfliktů v nějakém vztahu. Včetně v mém partnerském vztahu. Otázka je, co s tím udělám, když to nastane. Buď můžu ten konflikt vyřešit, nebo můžu zabalit ten vztah. Snazší je to druhé. Ale pokaždé, když si vybereš to první, tak se stáváš lepším člověkem, který je připravenější na budoucí konflikty. Jsou 3 takové typy reakcí na konflikty. Podle toho, jak jsme zapojeni, tak prostě buď reagujeme únikově. Prostě je konflikt a já se mu snažím uniknout. Dělám, jako by nebyl. Takže prostě se mu vyhnu velkým obloukem. Nebo je jiný typ a ten jako na konflikt reaguje útokem. Útočný typ. Čili když nastane nějaký konflikt, nejlepší obrana je útok, takže on mě něco řekne na mě špatného, já ji řeknu prostě, jako za toho, takže ani jedno, ani druhé není úplně tím nejlepším, jak vyřešit ten konflikt. Třetí reakcí na konflikt je smířlivá reakce. A čím bližší mám vztah s danou osobou, tím více budu ochoten pracovat na smíření a na vyřešení toho konfliktu. Jenom velice zjednodušeně, mně pomáhá třeba v konfliktu si uvědomit, že jsem taky omylný člověk, že taky dělám chyby. Dále mě pomáhá, když přijmu zodpovědnost za své emocionální reakce. To znamená, že když například něco způsobí, že se naštvu,
tak prostě vezmu zodpovědnost za svůj hněv. To znamená, že ho nenechám vybuchnout nekontrolovatelně. A třetí věc, co mi pomáhá v konfliktech, je se pokusit ten konflikt vidět ze strany toho druhého člověka. Jak asi se na to dívá on, jak to vypadá z té jeho strany. A velice často musím uznat, že prostě třeba to, co on říká, je oprávněné. Nebo aspoň, že se tak může cítit. Řešit konflikty je celá věda a umění, ale je to něco zásadního pro naše blízké vztahy, pro intimitu v našich vztazích. No a konečně posledním návrhem je naučit se odpouštět. Nejefektivnější způsob řešení konfliktů je schopnost odpouštět. Ředitel jedné psychiatrické léčebny řekl, cituji, 50% mých pacientů by mohlo jít domů, kdyby věděli, že jim bylo odpuštěno. Odpuštění je jako lék. Odpuštění je takovým olejem vztahu, který snižuje tření, který dovoluje lidem, aby si byli blízko. Bez schopnosti odpouštět není možné mít blízký trvalý vztah. A čím více mi bylo odpuštěno, tím i já budu ochoten více odpouštět. Tak dobře, tak jak ale poznat, jestli, když prostě se s někým potkám a když teda jako přeskočí jiskra a když jako něco začne, tak jak poznat, že je to ten pravý, že se k sobě hodíme? Já bych řekl velice zjednodušeně, že já bych chtěl mluvit o 5 takových oblastech kompatibility mezi partnery. Myslím, že první oblastí, a nejenom pro mě, je, já jsem to nazval Bůh. První oblastí je otázka světonázoru. Kdo je tvým Bohem a kdo je Bohem tvého partnera? Jak ho definuješ? Jak ho definuje on? Co řídí tvůj život? Co sedí na trůnu tvého života? Co je pro tebe určující? Jinými slovy, jaké hodnoty vyznáváš? Jaké hodnoty vyznává tvůj partner? Nemůže existovat hluboká intimita mezi mužem a ženou, pokud není shoda v oblasti tak zásadní, jako je pohled na život, jako je světonázor. Takže navrhuji, že co bych jako zvažoval, je, jaký je můj světový názor a jaký je názor mého partnera. Druhá oblast je oblast charakteru. Charakter. Charakter předurčuje úroveň intimity ve vztahu a důvěru v tom vztahu. A jestliže chci opravdu zjistit, jestli ten muž nebo ta žena je prostě tím partnerem správným pro mě, položím si otázku, jaký je jeho charakter, jaký je její charakter. Mám za to, že v otázce charakteru není místa pro kompromisy. Jestliže je tam problém v oblasti charakteru, už na začátku, tak ten problém se ještě nafoukne, ještě mnohem zvětší, až přijdete k němu blíž. A až třeba budete společně žít. Třetí oblast je emoce. Takže jestli se k sobě hodíme, poznám na základě toho, jak se dívá ta druhá osoba
a já na otázku, kdo je Bohem v životě, jaký je charakter toho druhého a za třetí emoce. Co mám na mysli je, že každý z nás máme nějakou emocionální historii. A dám vám takovou ilustraci. Já jsem nedávno dosluhovalo nám auto, tak jsme potřebovali s manželkou koupit auto. Protože nemáme na nové, tak že jo, ojeté. Jedna z věcí, která pro mě byla velice důležitá, když jsem zkoumal jaké auto a tak dál, samozřejmě spotřeba, že? A zavazadlový prostor a takový ten X-faktor a tak dál. Ale jedna z velice důležitých kritérií pro mě byla, má to auto servisní knížku. Proč? Protože v té servisní knížce je zaznamenána historie toho auta. Toho použitého auta. To znamená, jak s ním ten bývalý majitel zacházel. A jestli bylo nabourané a co se tam měnilo, co bylo potřeba, co se opotřebovalo příliš brzo. Čili seznámit se s tou servisní historií pro mě při koupi nového auta je něco velice důležitého. Navrhuju, i když se omlouvám za syrovost toho příměru, že každý z nás jsme použité auto. Jsme použité zboží. Každý z nás má nějakou emocionální historii. Emocionální servisní knížku. Prožili jsme nárazy v životě. Prožili jsme zranění. Které to není jenom poškrabaný lak. Častokrát to byly velké rány. A myslím si, že je velice dobré se seznámit s tou emocionální historií toho druhého člověka. Otevřít se před ním a říct mu tu svoji historii. Takže je důležité znát i jakousi emocionální minulost toho druhého člověka. A podle toho poznám, jestli tady s tímhle člověkem chci prožít zbytek života nebo ne. Další oblastí je komunikace, o tom jsme mluvili, nemůžu než jenom zopakovat její důležitost. Častokrát třeba mladí lidé říkají, nám je spolu tak dobře. A co spolu děláte? No my jenom spolu jsme. Já jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží, jenom tak spolu být. Když si nemají o čem povídat, je to něco zvláštního. Je to něco, co bych bral jako, nevím. Jestli tohle to vám dlouho vydrží. No a poslední oblast jsem nazval kouzlo. Já můžu zjistit, že ten druhý člověk má stejný náhled na život a na hlavní věci v životě. Stejně věří, že Bůh je nebo není a že je takový nebo onaký. Můžu zjistit, že má dobrý charakter. Můžu zjistit, že jeho emocionální historie je kompatibilní s mojí. Můžu zjistit, že si máme o čem povídat, ale to je všechno. Nepřeskočila jiskra. Je to fajn člověk, jo? Je to fajn holka. Já si myslím, že bez té jiskry, že to není ono. A to je těžko definuje, popisuje. Neříkám, že takový vztah by nemohl začít, ale v určitém okamžiku ta jiskra musí přeskočit. Třeba, když čtu Bibli, tak v tehdejší kultuře jako ty sňatky byly většinou domluvené. To znamená, že
tam se domluvili rodiče, jo, a vybrali jako partnery svým dětem. A takové kultury dnes existují do dneška, kde to tak funguje pořád. A jsou ta manželství horší, než jako naše, kdy my si svobodně vybíráme, kdy nás nikdo nenutí? Ani ne. Ale věřím tomu, že prostě v určitém bodě, u těch dobrých manželství, tam ta jiskra přeskočí. A že jako tam je něco takového, jako tady zmiňovali, jako ta láska. Takže to je tak zhruba, jako co já jsem měl připraveno na tady to téma. Takže teď je na vás, jestli třeba se vás něco z toho vám prostě třeba nerezonovalo přímo, jo, že s tím nesouhlasíte, nebo naopak byste chtěli položit nějakou otázku na doplnění z některých těch oblastí, nebo říct nějaký praktický příklad vztahu někoho druhého, samozřejmě ne svého, jo, ale prostě někoho druhého, aby jsme mu poradili nějak společně, takže prosím. Aký máš názor dnešnom, teda konzumnom svete? Láska porovnaní napríklad všetky láska. Funguje tak, aký je váš názor? Či je stále konkurencieschopná? Láska a peníze. Viete, ak to myslím. Jakože role peněz jako ve vztahu, nebo? No, ako myslím to, že samozrejme, že láska je jedna vec, ale potom pokiaľ sa stane teda, že zvoliť jeden z partnerov za peniaze pre ústrednosti. Takže iného partnera, ktorý má teda finančné zabezpečenie a tak. Díky moc, to je dobrá otázka. Velice aktuální. Já třeba znám jeden pár, kteří spolu začali chodit a vůbec se nerozhodli, že teda jakoby spolu žijí spolu, ale prostě o manželství se nebaví, ale začali spolu stavět dohromady dům a vzali si na ten dům hypotéku. Teďka jsou v situaci, kdy si myslí, že to asi nebude klapat. Ale co teď prostě? Mají obrovský dluh. Ani jeden, ani druhý to sám nemůže splácet. Takže jako určitě peníze hrají velkou roli jako v tom vztahu, ve vztazích a působí celou řadu napětí. V jejich případě, jako bych řekl, že to bylo nemoudré rozhodnutí. Prostě vzít si půjčku a začít stavět dům, aniž máme nějaký závazek do budoucna, nějakou dohodu do budoucna. Čili já si myslím, že si dost zkomplikovali život. A peníze jim ho zkomplikovali. A jako otázka je, jestli v tom vztahu, jestli hledáme pohodlí, jestli hledáme konzum, nebo jestli hledáme něco víc, jestli hledáme prostě uspokojení, jestli hledáme intimitu. Já si myslím, že peníze s intimitou moc společného nemají. A jestli prostě mým cílem je si polepšit materiálně, tak zkrátka a navíc třeba ještě je to jako bonus, že dejme tomu máme, co já vím, jako dobrý sex nebo nějak tak jako je to pro určité lidi zkrátka kritérium, ale jako nemůžou čekat něco víc, než jenom to, co dostanou. A velice často nedostanou ani to, co chtějí, to, co očekávají. Takže já myslím, že bychom museli asi do konkrétních třeba případů nebo tak, ale jako já si nemyslím, že peníze jsou zlé. Že peníze je něco prostě, co jako ve své podstatě jako všechno zkazí. Láska a peníze se nemusí vylučovat, ale otázka je prostě čemu slouží.
jestli jako otročím těm penězům, jestli oni si mě tak podmanili, že jsem nesvobodný, nebo jestli je tam něco jiného. Jestli jako jsou tam jiné hodnoty ještě, než jenom ty peníze. Nevím, je to trošku na to odpověď? Jasně. K tomu se to názoru. V podstatě to natolik důležitý faktor, že když já budu jiné vyznání než partnerka, ten vztah může vést. Nemusí nutně vést ke konci, jako ten vztah, ale nemůžu očekávat, že budeme prožívat intimitu na té nejhlubší úrovni. Protože, myslím si to proto, že zkrátka, jako intimita má různé úrovně, různé vrstvy. A já si myslím, že velice hluboká, jako jedna z nejhlubších vrstev té intimity je v oblasti, čemu věřím. A jestliže já věřím něčemu jinému než můj partner, vyznávám jinou sadu hodnot než můj partner, takže můžeme prožívat intimitu v těch nižších oblastech, v těch nižších věcech, ale v téhle ji prožívat nebudeme, tu blízkost. A já si myslím, že to je určitě na zvážení, že to je závažný faktor. Já se chci to, jak jste mluvil o té jiskře. Tak, jako ten poslední bod. Já se chci zeptat, jakoby, jaký je ten rozdíl, když třeba ta jiskra padne hnedka na začátku, nebo že si na ní počkáte, a kdo kdy je třeba na ní hodné čekat. Díky, to je velice praktická otázka. Tak to vím velice přesně. Nevím. Namíšte si to. Ne, já si myslím, že většinou nastává opačný problém, že prostě přeskočí jiskra a není nic jiného než jiskra, jo. Ale jako může nastat problém, že zkrátka se poznáváme, že jsme třeba dobří přátelé. Já můžu dát příklad, jako osobní příklad, že já se svojí manželkou jsem se poprvé seznámil, když mi bylo 18. A jako zaujala mě, ale nemůžu říct, že prostě by tam bylo že by to byla láska na první pohled. Ale měl jsem možnost se stát jejím přítelem. A v tom smyslu, že prostě mezi náma nebyl partnerský vztah, ale dokázali jsme si rozumět, dokázali jsme vyvíjet společné aktivity a takhle to trvalo 8 let. V průběhu těch 8 let ty jiskřičky trochu skákaly, jo? Prostě jednou třeba přeskočila u mě a já jsem si říkal, Saďánka, člověče. Jo. Jako, že by to nebylo marné to zkusit třeba. Ale stalo se něco, co mě jako jasně komunikovalo, ne, to je blbost. Jo? A pak byla zase jakoby, ona později mě řekla, no byly takové okamžiky, kdy jsem si říkalo, ten Jožka, no, kdo ví, jestli by něco nemohlo, ale prostě nebylo. Dospělo to k tomu, že po 8 letech, kdy jsme se stali fakt dobrými přáteli, dokonce já bych řekl, že ona byla mým nejlepším přítelem a ona by řekla, že já jsem se stal jejím nejlepším přítelem, to je zrčí, tak po těch 8 letech jako u mě přeskočila jiskra dost hodně.
A já jsem šel za ní a já jsem jí to řekl, že prostě se něco stalo. A jako udělal jsem to velice jako způsobem, který nedoporučuju. Respektive, pokud chcete toho druhého odradit, tak vemte ze mě příklad, protože chcete vědět, co jsem udělal. Jako, já jsem řekl, Danko, víš co, jako, mohl bych tě pozvat na večeři, jako chtěl bych o něčem popovídat a tak. I to bylo okamžitě jasný. Ale tak jako, že ona, že jo, dobrý, tak prostě ona se vyfintila, zkrátka namalovala, jako krásně oblekla, jo. Počítala s tím, že jdeme na večeři. No já jsem k ní přišel a jako k ní do bytu a měl jsem takové kraťasky. Vypasované triko, já jsem tehdy byl hubený, jak jsem byl prostě kozaký, že jo, a také prostě vypasované triko a teď jako ona. Jakože myslela, že jdeme na večeři. Já říkám, víš co, jako já jsem změnil trochu plány, jako jakože já tě pozvu ke mně domů a do bytu a prostě já jsem připravil večeři jako u nás doma, u mě doma. No a takže jako tak jo, tak jsme šli a já jsem jí dal kytici, karafiáci ty nenávidí. A prostě začal jsem smažit vajíčka. A pak teda jako po téhle skvělé večeři jsem mi řekl, Danko, jak tobě něco jako víc než jenom. Ona jako, ještě jsem to ani nedořekla, už říkala ne. Takže jako to tak výrazně neví, ona říká, že to tak většinou holka ještě třeba chvilku přemýšlí, nebo tak, ona nepotřebovala přemýšlet. Bylo jí to naprosto jasné. Takže poučte se prostě z mých jako chyb, jo. Průkopníci slepých uliček a to nicméně mělo to happy end a to sice, že jako asi o 2-3 měsíce později. Takhle, ona říká, že co ji nejvíce jako zaujalo bylo, že poté, co ona mě odmítla, takže nepocitovala, že z mé strany bych chtěl vycouvat jako z toho přátelství, jako z toho vztahu. A řekla, že prostě to může být jako zajímavý kluk. A když to zkrátím, tak asi tak za 3 měsíce přeskočila jiskra na její straně. Na mé straně už zase nebyla. Respektive tam skákaly jiné jiskry. Jestli víš, co myslím. Prostě. Ale prostě ona měla dost integrity na to, aby jako za mnou přišla a řekla, že nic ode mě neočekává, ale že prostě se něco změnilo v jejím postoji vůči mně. A že jenom chce, abych to věděl. No a já jsem to přehodnotil všecko a věděl jsem, že ona je prostě pro mě jedinečná, že je pro mě tou osobou. A nezmýlil jsem. Dobrá otázka. Sorry za subjektivní odpověď. A díky taky. Tak pokud jsou nějaké palčivé ještě nějaké otázky nebo komentáře, tak Myslíte o vztahu na dálku, kdy v podstatě ty lidé nejsou jakoby často spolu, využívají moderní komunikační prostředky, už internet nebo telefony, každopádně prostě tam chybí jakoby ta přítomnost. Já myslím, že
jako ten vztah, jakoby, že je to dobrý začátek, že minimálně prostě je tam, že probíhá komunikace. Samozřejmě, že komunikace není jenom to psané slovo nebo prostě to mluvené slovo, ale je to spousta neverbálních věcí, které se těžko dají zařadit jako do té slyšitelné nebo čitelné kategorie. A tak si myslím, že je to jako dobrý začátek. Asi si myslím, že pokud by to u toho mělo zůstat a pak jako na základě toho mělo být uděláno rozhodnutí, že může dojít ke zklamání. Prostě jakmile se poznají jako bezprostředně ty lidé. Ale proč ne? Prostě dneska přes Skype, že se lidi vidí prostě přes kameru a můžou... Ale určitě je to omezené, určitě to není prostě úplně to nejhlubší. To, co... Já bych na základě toho takhle, můžu být zamilovaný, jo, prostě tímto způsobem. Otázka je, abych se nezamiloval do své představy o tom druhém člověku. Spíše než do toho, jaký ten člověk opravdu je. Tak jo, moc díky za pozornost a moc díky za vaše otázky.